Dobrý den, já jsem jmenuji Petr Springer a zastupuji tady firmu Niscomputers. Je to společnost, mnozí z nás se už známe, že? Je to společnost, která v Brně působí už 15 let a v podstatě naše aktivity jsou dvě takové základní. Jednak vývoj softwaru, včetně dodávek a implementací pro logistické firmy. Niscomputers má zhruba 50% českého trhu v této oblasti a koho hledáme? Především mladé, dynamické lidi z vysokých škol. Potřebujeme systémové programátory, analytiky. Spolupracujeme hodně jak s brněnskou technikou a Masarykovou univerzitou, tak také s Vysokou školou právní v Žilině a tuhletu spolupráci jednak na té personální úrovni a potom také na různých vývojových společných programech bychom samozřejmě uvítali do budoucna. Takže to je část informačních systémů a logistiky. A druhá velká divize naší společnosti je divize, která navrhuje a realizuje datové sítě. V podstatě jsme schopni tu zakázku realizovat od projektu, někdy spolupracujeme třeba s firmou Infotel, která se specializuje s jinými, od projektu až po tu vlastní dodávku a potom také další podporu, support, servis a tak dále. Naším velkým zákazníkem třeba v Brně je Magistrát města Brna a spravujeme datovou síť, kterou provozuje, což je taková zajímavá reference tady v místě. V této oblasti hledáme dodavatel progresivních technologických řešení. Spolupracujeme hodně s firmou Cisco a s firmou HP a v poslední době začínáme uvažovat právě o Huawei, které tady byla taky řeč, jako o jednom z možných produktů, které jsme chtěli nabízet a implementovat do těch našich zakázek. Nebráníme se i jiným řešením od třeba menších společností, pokud bude něco zajímavého, progresivního, A2 ICT, typická firma, s kterou spolupracujeme třeba v oblasti zabezpečení a komunikace na sítích. Omlouvám se. Takže asi takhle. Děkuji. Můžete pokračovat s otázkou. Ano.